Těžkým obdobím prochází mateřské centrum Beruška ve Strakonicích. Tomuto zařízení, které využívají především rodiče s nejmenšími dětmi, ještě nedávno z finančních důvodů hrozilo ukončení provozu. Ale nakonec Beruška působí dále, hlavně díky nadšení svých členů a příznivců. Strakonická Beruška vznikla v roce 2005 jako neziskové sdružení. Postupně si ve městě vybudovala pověst respektované organizace, která zejména maminkám s dětmi pomáhá smysluplně trávit čas, vyměňovat si zkušenosti a je obranou proti společenské izolaci žen při mateřské dovolené. Peníze potřebné na provoz se managementu Berušky dařilo každoročně shromažďovat z různých zdrojů, ale tentokrát došlo k nečekaným problémům. Největší výpadek byl proto, že nám nebyl přijat projekt na Ministerstvu práce a sociálních věcí, kde jsme žádali největší částku, a to na mzdové prostředky. Mateřskému centru tak chybělo 280 tisíc korun, to znamená více než polovina ročního rozpočtu. Prvním krokem v této situaci bylo omezení provozu. Bohužel v tom březnu jsme museli na pár dní i zavřít centrum. 14 dní bylo doopravdy centrum zavřeno a řešilo se, co dál. Nakonec ale převážil názor v provozu mateřského centra pokračovat, byť to znamenalo minimálně určitou dobu pracovat na dobrovolnickém základě, aby stávající finanční situace činnost Berušky nepříznivě neovlivnila. Prostě za žádnou cenu nechceme nechat, aby to centrum bylo zavřené. Ty maminky to potřebujou. Z vlastních zkušeností vím, že prostě ty děti musí mít ten kolektiv už od malička, takže doopravdy se budeme docházet i dobrovolně. Situace se však přece jen začíná obracet k lepšímu. Před časem Berušku podpořilo město Strakonice, další peníze přidali menší sponzoři a jednu pracovní sílu poskytl i úřad práce. Navíc mají představitelé Berušky další předběžný příslib finanční pomoci ze strakonické radnice. A k tomu mateřské centrum o dotaci požádalo jeho Český kraj. Pokud by tato žádost dopadla dobře, byla by strakonická Beruška z nejhoršího venku. To by snad už pokrylo, i když velmi, velmi s odřenýma ušima, jak se lidově říká, ale pokrylo by to chod centra, který do dosavadní doby byl. Nemuseli bychom zužovat žádné aktivity, nemuseli bychom žádný den zavírat a podobně.